Dobrý den, takže dneska si připravíme Ondráše. Budeme potřebovat bramborákový těsto, ve kterém jsou brambory najemno nastrouhaný, cibulka, česnek, sůl, pepř, majoránka, vajíčko, hladká mouka, klasický bramborákový těsto, naklepaný kuřecí řízečky, osolený, můžeme potřít česnekem, já jsem to nechala jenom osolený. Předevřátou pánev. Ještě není. Takže počkáme. Takže vidíme, že olej už je rozpálený. Takže si dáme slabou vrstvu. Je to lepší, než to obalovat, protože při obalení na to bramborákový těsto stejně většinou steče. Opravdu pomalu pečeme do zlatého.